Takže čau, jelikož už nevím, co natáčet. Nejsem vlastně v Česku, nemůžu natáčet s Danem ani s Košou. Takže jsem se rozhodl, že budu natáčet tady. A dneska zkusíme udělat z 200 franků 500 franků. Nebo ne 500, ale prostě zkusíme udělat co nejvíc. Našel jsem tady inzerát. Že tady někdo prodává vlastně dvě benzínové sekačky, potom nějakou další sekačku a něco, nějaký kultivátor. Prodává to za 200 franků. Píše tady, že to je na export nebo opravu. Tady kousek ode mě, takže já jsem mu napsal a možná se tam pojedu podívat. Odepsal mi ten týpek na ty sekačky. Já vám to dám přečíst. Německy neumím ani slovo, takže překladač. Jsou nutné drobné opravy. Byl bych doma do 13.45. Posíláme adresu, jméno. Super. A já jsem vlastně neřekl, proč to chci koupit. Je to vlastně, to je set nějakých věcí, jo. A jde vidět, že to prodává Švýcar. Většinou tady prodává jako hodně Turci, nebo Albánci, Rumuni, já nevím. Ale to jsou takový, jsou lidi jako já prostě, co vyhledávají tyhle inzeráty, na kterých se dá udělat nějaký profit, jo. Já neříkám, že na tom udělám nějaký profit, já nevím. Když to bude tak, jak si myslím, že to je, tak se dá udělat, já nevím. 450, 500, no. Takže 250 profit. Minus nějaký náklady, no tak 200 profit, no třeba. Otázka je za jak dlouho, jestli to budu u mě opravit, já nevím, já tomu nerozumím, benzínovým motorům, no uvidím. Jedu se tam podívat. Mám to asi tak 5 kilometrů, takže tam jsem hned. Takže jsem to koupil za 150, on neuměl ani slovo anglicky, nic jsem mu nerozuměl. Ty věci jsou tak nějak ok, no. On tu slevu vlastně nabídnul sám, protože viděl, že si to ani moc asi nechci kupovat. Až to tam musím jet, protože se mi to nevešlo do auta. Já nemám klíče od garáže, nebo ta garáž jako není moje. A ona je otevřená. No a tady to budu muset jako skladovat. Vůbec jsem se jich na to neptal, ale oni jsou v pohodě, tak snad to bude dobrý. Nejlepší na Švýcarsku je prostě, že to tady také můžu nechat a jedu pro ty další a vím, že až přijedu, tak to tady furt bude. Zkus. Kansu vorne, schnell. Vlátky. No, takže to mám všechno, ale jako nevím, no, prostě. Já nevím, jestli to dokážu prostě opravit. Snad jo, podle YouTube. No snad jsem prostě nevyhodil 150 jen tak. Je to teda tady ta strunová sekačka. On mi vždycky ke každý ty věci jako říkal něco, proč to nefunguje nebo tak, ale já jsem mu prostě nerozuměl ani nic. Tady potom, tady ten fukar, to jsem vždycky chtěl, to mají vždycky v těch filmech. To budu asi dělat i jako první, protože mi to přijde nejjednodušší. Potom tady ta sekačka, ta funguje, tu normálně jako nakop, ta jela. Tady ta, to, no to tam něco říkala, já nevím co, ale tady to. To je vlastně jako kultivátor, to mi přijde jako nejzajímavější věc, ona je asi nejdražší. On mi tam jako taky něco říkal, ale mu prostě nerozuměl. Takže tohle z toho vlastně, když opravím s provozním, tak by to bylo jako dobrý. Ono asi jak je to nejmenší, tak působí na mě dojmem, že to budu jako umět opravit. Nářadí mám jenom tohle, takže to nějak asi opravím prostě, no ono to nějak bude. OK, tak jo. Trošku rozebraný, teď jsem vyčistil,
tohle, to je asi jako karburátor. Jakoby já jsem to zkoušel nakopnout a nešlo to. Takže já nevím, co s tím je. Já to prostě celý rozeberu, každou tu část vyčistím a složím dohromady a prostě to zkusím nastartovat. Jestli tohle správně chápu, tohle je jako píst. Vypadá to jako, že to má takhle být, že to funguje normálně. A tam je asi důležité, aby se tam nedostal žádný bordel, takže to zavřu, protože to vypadá jako čistý nebo v pohodě. Přátelé, já jsem to dokázal, mám to složený. Složil jsem vlastně, svíčku jsem vyčistil, auta horky už, svíčku jsem vyčistil, ten karburátor komplet jsem rozebral, nádrž jsem vypustil, vyčistil. No to funguje, já vám to teď ukážu. Ještě tady to vlastně vyčistím asi trošku a tady ten, tu koncovku, to tam chci přidělat nějak normálně, ne tou izolepou. Můžu to nafotit a dát to na tuty. Základem, když chceš vlastně něco prodat, tak jsou fotky. Oni teda, ty moje, jako nejsou úplně nějak extra. Teď vemu a dám to na Marketplace a na Tuty. Já nevím, za kolik to tam mám dát, jdu se podívat, za kolik to tam je, ale já myslím, že za 50, za 60, 70, něco takového prostě. Dělám inzerát na Marketplaceu. Jo, důležitý je to psát v němčině, protože no, Švýcaři jsou takový, k té angličtině nejsou moc úplně, jako mluví s váma tak, když tak umí, ale lepší je inzeráty psát v tom v němčině. A nejdůležitější je to klíčové slovo, jo. Já jak neumím prostě německy, tak mi to zabere třeba 5-10 minut, prostě než najdu, jak se ta věc jmenuje, jako správně, jak se jmenuje. Ještě tady je švýcarský dialekt, jo, takže některé věci nejsou stejné jako v němčině. Ptal se, jestli to je k dispozici vlastně a jestli to chci dát za 50. Napíšeme nej 70 fix price. Jako druhý jdu dělat tady tu sekačku. Tady ta funguje. Tohle to, to je vlastně jako na, ani nevím na co. Tak to tady bylo utržený. Takže to sundám, protože on to někdo předělal. Tady už jakoby někdo to prostě udělal doma. Tak, aby to fungovalo. Takže já tady to teďka povolím. Sundám to úplně pryč, aby, protože je to tam úplně zbytečný. Asi jenom prostě očistím. Trošku umeju. Já to asi ani nebudu prostě rozebírat, protože ona jede. No, to je asi všechno dneska. Budu pokračovat zítra. Takhle to jenom umejeme prostě trošku, jo. Ona tady u tý je blbý, že tady není ten koš. To hodně lidí prostě kvůli tomu chtít nebude, takže ji tam dám prostě za málo, no. Já nevím, já jsem koukal a ty sekačky jako jsou tam od těch 50 do 500 franků, no. Já tady tu tam dám za 50, za 60 třeba. Když člověk prostě přijde a vidí, že je to celý zamrdaný, no tak prostě to si to třeba nemusí koupit, jo. Ono to dělá fakt hodně. Jak auto, no, jak s autem. Mám tady ještě jeden poznatek. Tady to budu muset udělat, protože ono to tam bylo jenom jako nějak nasazený na té fajfce, takže. Ale to nějak jako udělám. Vlastně tu sekačku a ten fukar na listí mám na bazarech a na ten fukar mi psalo třeba 4 lidi mi napsali a vlastně jednomu jsem to rezervnul, v pátek si má přijet za 60. Právě jsem prodal fukar na listí za 60. Zjistil jsem, že tam chybí těsnění na vejfu.
protože vyrábím z kartonu těsnění. Já vím, že to schoří za chvíli asi, ale já potřebuji vědět prostě, jestli to furt bude kouřit, jestli je to kvůli tomu nebo ne, tak aspoň tak to udělám. No, tady to vidíte, to je vlastně ono. Agria 1000 Honda Engine 531. Je tady i troubleshooting. Ty lanka toho ovládání té rychlosti jsou buď to ucpaný, nebo nějak zaseklý. Jo, hele, tak to jsem ještě načet. Počkej, je to, jo, 32. Menší update dneska. Mám vlastně složenou ten kultivátor, já jsem ho složil. Furt to kouří bíle, nevím, co s tím je. Dám to na internet takhle, nebo ono už to tam je. Protože napíšu tam prostě, že na klidný chod motoru, že je to potřeba se řídit, dal jsem to tam za 160, s tím, že tam byly nejlevnější kolem 200 vlastně franků a normálně tak 300-400, no. Tak třeba za 150 to možná prodám. Teďka jsem prodal tu sekačku za 40, tu bez toho koše. Ta chytala dobře, prostě na první, s tou jsem nic nedělal. A koupil si nějaký Ital. Já jim napíšu, že nemluvím jako německy ani italsky nějak, on neuměl zase německy. A oni stejně, oni přijdou a mluví prostě. Jo, mluví prostě italsky. A jako, on to ví, že já mu nerozumím, ale stejně prostě mluví italsky. No, to je jedno. Takže mám dalších 40. Čtvrtá věc. Tato sekačka. Mám k ní ten koš vlastně, takže když ji tam dám za málo, tak předpokládám, že se prodá rychle. A on mi říkal, že tady chybí hadičky na benzín, nebo já nevím co. Mastný filtr vzduchový. To je, když sekačku nakloníte, tak tam steče olej a pak to kouří bíle. No, já to odplastuju, kouknu, co s tím je, co s tím není. A uvidím, zase to prostě vyčistím. Takže domrdal jsem nářadí, nebo takový ten šroubovák, na který jsem mohl nasadit, co jsem chtěl. Nevím, co budu dělat. No, to ani svíčku nemůžu sundat, protože je jako hodně zastrčena. Tamty jsem sundal sykovkama, tady tu asi nedám prostě sykovkama. Sekačku tam tu mám složenou. Nějak jsem ji zprovoznil prostě, ale nevím, no, mám z toho trošku blbej pocit, protože ona jako si myslím, že někdy půjde, někdy ne. Teď to jde, ale uvidím, no. Každopádně už jsem ji dal na internet. Dal jsem ji tam za 70 a hned mi psali asi 3 lidi. Já vím, mám poslední věc. Tady tu ruční strunovku. No, strunovku prostě, no. Tam chybí, jediný, co tam chybí, tak je tady ta kryt na vzduchový filtr. A vzduchový filtr tam chybí. Takže to nejde. Nevím, co s tím je. Vypadá to úplně, jako kdyby to bylo nový. Jo, není to vůbec jako černý vevnitř toho motoru, prostě nic. Je to úplně čistý, ale prostě to nejde. Jak kdyby tam nešla, jakoby, jak kdyby neházela jiskru svíčka, nebo ten kabel prostě kdyby nedával. Nechce se mi to dělat dneska, takže to dělat nebudu. Je další sekačka prodaná, ta s tím košem, ale ta jak, no, není úplně v dobrém stavu, nebyla. Za 50. Dal jsem mu 20 slevu. S tím jsem počítal. Takže tímhle s tím vlastně jsme na 150 frankách. To znamená, že se nám zaplatili náklady a teďka vlastně už jenom profit. A máme na to vlastně, mám na to ten kultivátor a ještě tu strunovku, kterou musím udělat. Takže tyhle dvě věci vlastně mi udělají ten profit. Čus, dobrý ráno,
mám dobrý zprávy hnedka. Psal mi někdo na ten kultivátor. No, to je dobrý. Takže za 120 nejspíš půjde. Buď tomu napíšu, že 130 a ať si přijede, anebo normálně 120. A pak tady vlastně bude zbývat už jenom ta strunovka, kterou musím udělat. Kultivátor prodaný za 120. Říkal 130, chtěl mi dát 120, říkám ne 130, no 120, jsem to říkal OK. 120, to už je profit čistý. To jsou vlastně peníze jako bez za nic, nebo za tu práci mojí. Já nevím, kolik jsem do toho mohl investovat času, já to pak chci spočítat. Ale jako málo to nebylo, určitě. Je to tak 10-15 hodin, si myslím, že jsem do toho dal do všech těch věcí. Takže jsem to vymyslel takhle. Tady je vlastně izolepa, protože aby mi to těsnilo tady v tom. To je ta vlastně, to je ta krytka té nádrže, nebo tam, kudy procházejí ty hadičky, ale ono tady ta má menší průměr, takže aby to těsnilo, jako ta druhá, tak je to omotaný trošku. Tady jsem profesionální úprava zapalovačem, nasazený filtr. Tady nasazená původní hadička na té mojí hadičce, abych se s tím, protože ona je menší, takže aby mi to na ten karburátor šlo nasadit líp. No tady to dám na karburátor, to je přívod a ten, nevím, ta druhá, to je, co se nespálí, ten benzín, tak steče zpátky, nebo já nevím. A jo. Takže to jdu teď implementovat sem. No. Takže jo, nalil jsem tam benzín, tady to jenom tak nějak udělaný. Teď koukám, že z toho chčije benzín. Nevím, asi to budu muset nějak udělat líp, nebo nevím. Teď mi to chytlo na chvíli. Já nevím, jestli jsem ty hatičky zapojil správně. Doufám, že jo, já to zkusím ještě víc. To jede, to je normálně a to už nebudu ani předělávat, prostě ty hadičky nechám to takhle jako na punk. Tady máme profi filtr z houbičky, nechtělo se mi to ani stříhat, takže já to prostě udělám takhle, že to nějak dám a tady jdu vystřihnout nějaký kousek plastu prostě, tady jdu najít nějaký šroub a takhle to zavřu, to je celý kryt. No, takhle jsem přijde šroub, tady mám nějaký podložky, nenašel jsem menší, takže to udělám prostě takhle nějak z toho. No. Cigánská úprava. Tady to už jsem umyl vlastně od té trávy, jo. To bylo hodně jako zaprasený, tak jsem to umyl. Tady s tím zase nebudu, stříknu tam VDčko trošku, tady to složím, namontuju to na to. A konec. Všech pět věcí hotovo. Poslední věc je na internetu. A nevěděl jsem, jak to mám vyfotit. Zase docela blbě fotí tady to. Ale hlavně je, že je opravená a já jsem pak koukal a nejsou zas tak levný ty benzínový tam. Takže já jsem ji tam dal za 70 s tím, že asi za 50 ji prodám prostě, no. Protože smlouvá prostě úplně každej. Fukár na listí prodaný za 60. Tahle sekačka bez toho koše prodaná za 40. Tahle sekačka prodaná za 50. A tohle prodaný za 120. Jo, 120. Tyhle tři věci jsem dohromady prodal za 150, takže tím se mi to vrátilo. A tohle 100... Vlastně to už je profit, jo, 120 franků. Co se mi stalo? Psal mi pán, že si přijede pro tu strunovku.
No jak jsem mu psal, že budu od 1:30 doma, protože jsem musel ještě tady do Bernu něco zařídit. Já jsem na to úplně zapomněl a on mi teďka volal 4 zmeškaný hovory, protože já jsem byl ještě tady v kupu a oni tam nebyl signál. A on mi volal, tak jsem mu potom napsal SMSku. Já ani nevěděl, jestli mluví anglicky, tak jsem mu napsal německy přes překlade. A on mi napsal, že mluví anglicky, jak jsem mu zavolal. Říkám, že za 30 minut tam budu a on, že nemá čas tady to, tak mu říkám prostě, ať otevře tu garáž. A že to tam je, ať si to vyzkouší a jestli to bude chtít, tak ať si to prostě veme a peníze nechá tam. No tak on byl se mnou na telefonu, ani si to neskoušel, říkal, že mi věří, že mi tam dal prostě peníze, 60 franků za to struno. Jinak barák byl jako zamčený, ho zamykám normálně, ale někdy ne, no, ale teďka byl zamčený, ale je to takový v Česku, v životě, prostě v životě bych tohle neudělal, jo. No jadu teďka domů a uvidím. A jako tohle mě hodně nepobavilo ani, jako potěšilo. Prostě potěšilo, no. Jestli mě teda nevykrát. Že jsem právě přijel domů. Doufám, že to tady bude, no. Říkal jsem mu, ať to položí na Vespu. Ah, 60. Super. Tohle v Česku nikdy. Nebo jako asi jo, ale nevím, no, minimálně je to divný, že prostě nechat si takhle pustit týpka jako do baráku, ne, do baráku, do garáže, že jo. Ještě klíče prostě tady. Třeba v týhle zpěvy. Pohoda. Takže my to tímhle s tím vlastně my můžeme už uzavřít. Tady investice. Návrat. -330 -150 se rovná 180 franků. Ty investice vlastně to je všechno, jenom těch 150, jo? 180 čistý výdělek. Teďka víme, kolik jsme vydělali a teďka jdeme spočítat, za jak dlouho jsme to vydělali. Na hodinu. Nějakých 12 hodin čistého času, že jsem strávil vlastně nad těmahle věcma. Jo? To znamená, vydělali jsme 180, jo. 180 děleno 12 rovná se 15. To znamená, že jsme vydělali 15 franků za hodinu. Průměrná mzda tady ve Švýcarsku je 60 franků, jo. Takže závěr je takovej, že určitě to není jakoby, kdybyste se tímhle chtěli někdo živit, tak se asi moc neuživíte, protože těch 180 franků teď třeba já zaplatím telefon, protože jsem tady měl takový komplikace s telefonem. Objednal jsem si, nebo mám dvě čísla a byl tam activation fee, prostě jakoby aktivační poplatek, který byl 70 franků, takže já teď budu muset platit 180 franků za telefon za měsíc, takže použiju na to, no. A nebo když jdete do krámu jako nakoupit si na týden jídlo, tak prostě to je taky třeba 80, no. Takže to jsou dva nákupy na týden.